Přesně tak, já si tady musím pro vás nachystat zprávy, takže tady Zbyňu opravdu nemůžu potřebovat, i když vím, že byste se na ní určitě rádi podívali, ještě budete mít příležitost teď, ale pojďme honem na zpravodajství, protože se toho děje poměrně hodně. A například bezesnou noc mají za sebou mnozí obyvatelé západu Čech. Dobrou zprávou je, že déšť má dnes slábnout, o víkendu by podle meteorologů už nemělo pršet téměř vůbec. Teploty se ale dnes budou šplhat až k 11 stupňům, na horách by mělo být kolem 6 nad nulou. Podobné počasí se dá očekávat také v sobotu a v neděli. Tání sněhu bude proto pokračovat. Poslední rozloučení se senátorem a prvním polistopadovým šéfem diplomacie Jiřím Dienstbierem začne dnes dopoledne ve Valdštejnském paláci v Praze. S bojovníkem proti totalitě se bude moci veřejnost přijít rozloučit od 8:30 do 10:30. Tak zprávy máme za sebou, čeká nás ještě dopravní zpravodajství, samozřejmě se podíváme také na hory, no a já vám přeji nádherné ráno a těším se zase za půl hodinky.